jo. Pošuku. To je trávy, viď? To je trávy. No malo. Ty jsi to musel zkusit, viď? Ty vysoký trávy. Co? Ale tam je díra v zemi, tam, ne, tam tě nepustím. Tam jsou dráty a sklo. Tam je to díra, vidíš? No, ne. Tam nepůjdem. Tam ne. Tak, na druhou. Na druhou je přímo druhým směrem. Jo. Jo, jenomže tebe to zajímá, viď? Vidíš tu zeď před tebou, jak tam, jak tě nepustí dál? Vidíš ji, jo? Tak jsme se domluvili, jo? No, zatím vedeš ty mě, viď? Co? Zatím vedeš ty mě? Jo? Jo?